kdy vlastně Bůh naplánoval pro jeho život a proto Bůh způsobil, aby sestoupil na něj Duch Svatý. My víme, že v té době žil ještě někdo jiný, byl to Jan Křtitel, který křtil lidi v řece Jordán na odpuštění hříchů. Stejně tak Ježíš musel prostě projít těmto křtem, ale zároveň věděl, že on není Mesiáš, jak si někteří mysleli. Ale když viděl Ježíše, věděl, že ho musí pokřtít v řece Jordán, že je to Boží vůle. Takže Jan pokřtil Ježíše Krista ve vodě a pak na něho sestoupil Duch Svatý v podobě holubice. Pak ještě Ježíš musel být 40 dní pokoušen na poušti ďáblem a pak, když se vrátil v moci Ducha Svatého, tak pak byl zmocněn činit zázraky a divy. Když se podíváme do Bible, tak Ježíš udělal první zázrak na svatbě v Káni Galilejské, kdy proměnil vodu ve víno. A kdokoliv se s ním setkal, tak dělal zázraky a divy. Takže až byl naplněn Duchem Svatým, až byl pokřtěn Duchem Svatým, dělal zázraky na této zemi. Ať už je to žena, která měla 12 let krvácení, jak říká Markovo evangelium, že tato žena byla sužována touto nemocí 12 let a lékaři jí nemohli pomoct. Ale když ona se dozvěděla o Ježíši, tak dostala naději, protože věděla, že Ježíš Kristus uzdravuje, že dělá zázraky a mění lidské životy. A proto řekla, že se ho dotkne jenom a bude uzdravena. Proto neváhla k němu přijít a dotkla se ho zezadu a vyšla z Ježíše Krista Boží moc, která tuto ženu uzdravila. Sám Ježíš řekl, že to byla její víra, který uzdravila a že cítil moc, která z něho vyšla. Takže tato žena byla uzdravena ze své nemoci, z které byla sužována 12 let. Když se podíváme do Nového zákona, tak to byli další lidé, kteří, když se setkali s Ježíšem, změnil se jejich život, ať už byli posedlí, nebo on křísil z mrtvých, ať už to byl Lazar, který byl vlastně v hrobu, to byl i předvěc kříšení, možná to nevíte. Lazarus byl vlastně 3 dny, byl v hrobu a vlastně jeho sestry přišly za Ježíšem a řekli mu, kdyby si tam byl, tak Lazar by nezemřel, ale on věděl, že on stane z mrtvých. Proto neváhal a řekl, Lazare, pojď ven, vstaň. A Lazar vlastně vstal z mrtvých. Takže každý, kdo se setkal s Ježíšem Kristem, jeho život nezůstal stejný. Bůh křísil mrtvých, uzdravoval, osvobozoval lidi. Ve Starém zákoně najdete v evangelích mnoha svědectví, která vlastně svědčí o tom, že Ježíš Kristus opravdu dělal tyto zázraky, a každý, kdo se s ním setkal, měl jiný život, změněný život. Ale i přesto všechno věděl, že musí být zatím v zahradě Getsemane, kde se modlil, jak říká Bible, že v úzkostech zápasil, až krupě je krve, mu kanula vlastně z čela. Ale on přesto, i když zápasil v úzkostech, protože on byl jako my, jako člověk, dodával sílu a řekl otci, nemá vůle, ale tvá vůle se stáň. Odej mi, otče, ode mě tento kalich, ale nemá vůle, ale tvá vůle se stáň. Takže Ježíš Kristus se rozhodl dobrovolně, že on opravdu půjde a nechá se obětovat na kříži. Proto, přátelé, slavíme Velikonoce a je to pro nás hodně důležité, aby každý člověk přijmul spásu, kterou Ježíš Kristus zajistil svým obětováním životem. Proto slavíme Velikonoce. Přátelé, je potřeba, abyste přijmuli Ježíše Krista do svého života a učinili ho svým pánem a spasitelem. Možná tomu dneska nerozumíte, co tady říkám, možná jste to slyšeli, možná jste to už udělali, ale pravda je taková, že když odejdeme z této země, někam musíme jít. A když nebudete mít Ježíše Krista ve svém životě, nemůžete vyjít do nebe, jak už jsem vysvětlovala, že Adam se mohl zřešit v zahradě Eden a skrze ten hřích, aniž by to lidé
věříš, že Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Proto je potřeba vyznat Ježíše Krista do svého života, učinit ho svým pánem a spasitelem. Pak vám budou odpuštěny hříchy, pak budete mít jistotu spasení a až půjde čas, půjdete do nebe. Já se vás dneska zeptám, víte jistě, když odejdete z této země, že jste zachráněni, že jste spaseni. Víte jistě, že půjdete do nebe a budete žít ten věčný život, který Bůh zajistil pro lidi. Pokud ne, je to proto, že zachránění nejste a nejste spaseni. Já jsem žena, která jsem uvěřila v Ježíše Krista před 17 lety. Teď jsem pastorem protestantské církve a sloužím lidem, kdy jim říkám o Ježíši Kristu a těm, kteří už Krista pozvali do svého života, tak aby ho učinili svým pánem a spasitelem. Jsem žena, která jsem před 17 lety byla tvrdá ateistka, nevěřila jsem v existenci Boha a kdokoliv mě řekl o Bohu, tak jsem se k němu nechovala hezky. Ale i přesto všechno, když jsem umírala na zápal plic, Ježíš Kristus se mě dal poznat. Je to pravda, to se skutečně stalo. Na základě toho jsem uvěřila v Boha a vím, že Bůh 100% existuje. A já jsem řekla, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Vidíte, že jsem živá a zdravá. A já jsem viděla obrovské světlo a Boží slovo říká, že Ježíš je světlo světa. Vnímala jsem pokoj. Bible říká, že Ježíš je kníže míru a slyšela jsem zřetelně hlas. Neboj se, já tě zachráním.